Tímto bych vám chtěl strašně moc poděkovat, že jste dokoukli na video až sem, budu moc rád za každý like, odběr, zvoneček a můžete se těšit v budoucnu na videa víckrát jak jednou týdně, protože plánuju ten YouTube opravdu rozjet. A jak říkám, ještě jednou děkuji, že jste dokoukli až sem, mějte se krásně a vidíme se další video, ahoj! Jo a taky můžete dát dolů komentářů vědět, jak se vám tady to celý líbí, díky.